Srdce se souží, obejmi mě lásko, jak supálka krouží. Obejmi mě lásko, dál žárem se souží. Vše začíná i končí. Válka touží. Co jí nepatří, když zemí raněnou strach z války se šíří. Elfové potřebují starý příběh, historku o sedmi. Ty jsi zapomněla, jak se bojuje v klanu. Spolu proti něm máme šanci. Kam máš namířeno? Za vykoupení. Chci magii žít. Pojďte se mnou, jestli chcete žít. Pojď s námi. Bylo to před 12 lety. Ve zlatém věku elfů. Dávno před příchodem lidí a příšer. Převzal jsem vládu nad celým kontinentem. Tváří v tvář chaosu si lid vždycky vybere řád. Za každou cenu. 7 bojovníků. Sansů. Naprostých cizinců. Spojilo síly boji proti nezastavitelné říši. Tohle je budoucnost, která vás čeká pod vládou vaší císařovny. Musíme povstat! Co je ta věc? Má bestie to zvládla. Přísahala jsem, že když se potkáme, zabiju tě. Čím to stvrdíme? Svou krví. Ale společně ve třech šanci máme. Monolity vytvářejí trhliny mezi světy. Portály. Konec našeho světa nastane. I my použijeme Netora. Spojíme moc té bestie s jedním z vás. Jsme sotva začali. Až do konce. Do konce. Není cesty zpět. Ty jsi Bart, já vypravěčka. Potřebuji, abys oživil jistý příběh. Víš jistě, že jsem na to ten pravej?